celé story hodně zkráceně. Začalo tím, že Kugas před 2 dny hodil zde, tak můžete vidět, že je nová série. Já jsem říkal, fajn, určitě tam půjdu, bude to super, ok, jasný, jasný, že tam prošahem 1000, chápete. Problém však byl ten, že v ten moment, co to video vyšlo, neřekl, na jaký server půjdeme a už jsem prakticky měl koupenou pejsejku a teda, chápeme se. A ano, zde můžete vidět S5 Turecko. A pokud je zde někdo už delší dobu na tomto kanále, dobře ví, že Kugi není jediný, kdo na S5 se hrál. Takže super, zajímavá náhoda, to bez pochyby. Tady jsem musel vymazat postavu, kterou jsem teďka měl, byla tak na level 70. Tu jsem prostě musel smazat a mám ty postavu novou. Dáme pánové, vítám vás do dalšího videa. Jak už jste z toho story u osekách mohli slyšet, ano, hraje novém serveru, tedy ne novém, je dost starý, když tam hrali předtím. Ale důležité je to, že tam hraje Kugi a prakticky jsem se čistou náhodou do těch 10 prvních lidí, kteří do toho cechu mohli přijít, dostal. Což se sám pro věckem divím, s tím, jakou mám svůj minulost, ale OK. Rychle si tu zkusíme něco málo na E2, nevíc, nic důležitého, jen to, že jsme sunuli 6. tornádo, což je vlastně absolutní fail, protože pokud to nevíte, z 6. tornádo dostanete vůbec nic. A co mě se tak říká, že na této postavě už není moc co dělat. Ano, samozřejmě zde budu furt hrát 300 touhy, 320 tam, ano, 320, ne, 300 touhy. Pojedu sem Griffa, pojedu okřiňák nějaký toho beta dále a to dále, a ty prázdniny si myslím, že nebude moc to dělat, takže určitě na Kugiho sérii půjdu. No a jak jinak než za obama, prostě to by jinak asi nešlo však. Ještě tady musím do toho cechu dodat, že mi na tento měsíc vydá hodně málo, ale až bude sleva, tak to nakovím více a potom to prostě jednou rozjedeme asi, pokud ty doby nevyhodí, což máme se. Takže, já bych ještě nezapomněl, vlastně víte, co za sérii se jedná asi. Takže jak se to můžete přečíst, old school série, chápeme se. Prostě hrajeme Shakea tak, jako se Shake dal tak 5 let dozadu, pokud se napadlo nějak tak, ano. Což znamená, že jednoduše, no a to nebudu vysvětlovat, jenom bych tím zbytečně natlal video. Pokud vás to zajímá, nebo na tomto server hrajete, kdybyste se video se nekoukali, ok. Tak se prostě koněte na video od Kugiho nebo Démonka, to prostě vyslou líp, asi i Gilmáka. No, nějak tak, prostě, celá, jo. If it makes sense. Takže, jak můžete vidět, nejdu v hospodu, což znamená jedinou věc. Jsem level 10, nejsem na to mojí profil, něco mi chybí, což není věc, která by zasovala do průběhu série, čímž myslím to, že by to nebyl nový update, a to všichni víme, je jednoduše album, ano, takže elixíry musím sehnat. Takže to tu párkrát zkusím nějak vinové zbožíovat. Ok, hned si koupím elixíry, protože proč ne? A teď potřebuji sehnat album. Paráda, dostal jsem to poměrně brzo. Super. Teď nevím, jestli to můžu kliknout nebo ne. Aha, asi mám s tím stejně nic neudělám však. No, doufám, že ne. Takže, to, co budu muset udělat, je, že prakticky budu hodně video stříhat a pokusím se nalézt co největší album, protože o to asi nejvíc bude, prostě na formě co největší album a poté pojedu zbytek hospody a teď máme střih a hodíme se za pár hodin, až prostě můj album na 1000. Dámy a pánové, po dobrých 5 hodinách jsme zpátky. OK, takže dojeli jsme na level 16, co si myslím, že je docela špatné, jelikož pokud si pamatuju, tak na V14, 16, něco takového, i na S20 jsem dával první level 18, teda utratil jsem navíc hůb, ale na to už se historie neptá. Takže, jediné, co jsem tu pro vás nechal, je prakticky podzemko, do kterého jsem neudělal vůbec nic. Teď jsem si nechal pár goldů, aby jsme našli nějaké itemy a prostě podzemko vysekali. Takže, pokusíme se sehnat teď zbraň, zkusím pár podzemí, takový pár podzemí, jasně, zkusím to podzemí a ještě mezi tím teda zkusím rychle S29, ale to už neskusím, protože to nemám. Prakticky už jsem zautočil před chvilkou, jakoby ve všem, takže není moc dělat asi. Super, mám tu nějaké zajímavé luky, které všechny. Hele, vezmu tady ten zahubku. Tady nám dá strašnost výdrže. OK, beru ho. Celkem jsem se na ně vytáhl z KPS, to se mi mohlo lhávat. Tak to ještě se můžu na jednu houbičku konat do čara obchodu. Co to tu nabízí za parádu, štěstí fakt nechci, inteligenci taky nechci. Ne. No. Ne, určitě bych našel lepší. Jak tak vidím, toto třeba nevypadá tak špatně. A zkusím ještě poslední 2 pokusy. OK, to je dost dobrý. Inteligence k ničemu, boom.
Tak ale vezmu tady to, to si myslím, že dobrá ta paruka. A ještě... Vyjde 14, to zní dobře. Obratnost 8. Vyjde 14 je určitě lepší jako obratnost 8, i když to je mnohem dražší. Ale asi vezmu tu obratnost 8. Zase to je jakože jiný budget. Ale to mi zbyde dost. Fajn, jak mi to hodil nálepku. To takhle hodím do obratnosti. Už jsem to trochu nějak dal hodně. Jinak tak tady samozřejmě, už no až těch to úplně rozjíždí, jsem tam dal nejméně hub po teda jakoby Gilmákovi a ještě že jo, Demonkovi. Ale, to důležité je, kam se dostane v podzemí. Podle mě máme tak na první tři podzemka. To první překvapivě dám. Kvůli mu z toho padl Epic, naštěstí, takže z toho nebudu mít takové štěstí jako on. OK, fajn. Máme první dole a druhé by jsme to nějak tak ještě soto zvládneme a myslím, že u třetího už skončíme. Však, podle mě to třetí je level 18. A teď určitě mám špatný informace, ale jen si to myslím. Tak, kdo se kritikl? Ne. Ale protože jsme stejně vyhráli zase bez epiku. A fajn level up, takže level 17, řekl bych, že level 17 už není tak hrozné. První den, jo pravda, jakoby když jsem hrál na té V16, tak za měl lepší bonusy, protože tam se prostě jelo no, rotační mod, jestli víte, co myslím. To znamená to, že prakticky bylo 10 lidí jen v cechu, ale ve finále těch lidí tam bylo 50 za tu dobu. Prakticky bylo to tak, že lidi přišli, odjeli touhu, odešli, tak by darovali zlaťáky, odešli, vylepšilo se, což další, ty odjeli a takhle se prakticky jelo celý den. A tím pádem se prostě to protočilo hrozně moc lidí a tak, tak není nic moc co k tomu vysvětlovat. Protože byly větší bonusy a teda tedy, no a tím jsem se dostal trochu dále. OK, tak je to level 14, takže jsem se trochu přepočítal a to bychom, myslím, že ještě mohli dát. Co? Jo, to ještě dáme. Fajn, takže tři podzemka, tady nějak tak hrozné bych řekl. Jo. Snad jsem to teďka neporušil nějakou věc z toho kvího, jak to říct, z těch pravidel, to musím dodržovat. Teď jsem asi prohrál, ok, protože jsem to ani noob. Fajn, dostal jsem úplně nějaký super pásek. Myslím, to ironicky, ale finální pásek je vážně dobrý, což se až divím, protože co se mnou lávat, většinou z těchto věcí parík pásky úplně ne. Vy víte, dobře víte, hoši. Ok, já bych ještě jednou zkusil zde kliknout houbu, jestli se nepadne něco užitečného. Do těch, no, do budgetu asi úplně ne, ale toto si myslím, že se hodí, když vlastně síla inteligence, přijím obrnění. Ok, já to vezmu na bezďák, ještě jedno to zkusíme. Nic. Štěstí je pro nechci, výdrž takhle nechci. Člověk se mám jednu houbu a zase to takhle dopadá, jak jinak. 10 výdrž, obratnost. Super, tohle beru a přesně na to mám. Super, ok. A myslím, že tady to bylo poslední nákup dne a jdeme na lostivá vampíra, teda už asi nesundáme. Ale podle mě jsem ho ještě dál, yes! Pamatuju si, že jsem ho dával na, když jsem začínal na jiných serverech. Padl nám dost useless helma. Takže já si prodáme překvapivě. Jinak, kdyby se nám někdo ptal, co má to, tento avatar, kdyby tato postava, skřítek, víte, co myslím, prakticky, snažím se mít na každé postavě, na každém postavě, na každé světě jinou postavu, logicky, a na něm jiného skřeta. A tento je specký tím, že zám pěkně ladí barva očík jazyku, i když teda ty oči jsou trochu víc oranžové, ale to není tak hrozné podle mě. A hlavně ten buk v jazyku je určitě strašně vtipný. Vypadá on se jakdy prolízne svůj čelistí asi, a zase vynoří jazyk se pod čelistí a přijde to hrozně vtipné. Takže mi přijde vtipná ty uši, celkově se mi nebo toho líbí, tak tož má vlastně asi jak já. No. Co si myslím? Myslím, že to mám docela dobře. Noční gula už asi nedáme, i když vím, že ho někdo dal. Hele, fakt vám zkusím ještě jednu houbu. Nic, to fakt nepůjde. Ne. Dobře. Dáme, se mi líbilo. Pokud nás určitě dal like, samozřejmě můžete mi psát cokoliv ohledně téhle série, jestli se vám líbí. A teda to dále. Logicky. Wow. Bohužel, zde nemůžu říct, že kdybyste tě do cechu přijďte, jelikož počet lidí, kteří do toho cechu chtějí a počet lidí, kolik můžeme vzít je, no, můžou, nějaký kugy a teda, ty vedení, můžou vzít je mnohem menší asi. Vynala si nemyslím, že jsem porovnáním s kugem nedopadl tak špatně. On má ty křídla, ty mu hodně přidávají, ale jsou na tom dost podobně. No, on je asi lepší, on je něco lepší, ano, to je něco lepší, to se mu nalhávat. Ale to asi tím, že vyklikal, je kdyby, a babu. No,
Já už to nám se nebudu na celou hlídku, kdo pojedu ještě arénu. Doufám, že se vám tady líbilo video. Pokud nám like, pokud popřípadně ještě nemáte určitě odběr. A se vám loučíme. Čau. Čau.